informační linky. Dobrý den. Dobrý den, tady Antipa. Já jsem vás chtěl požádat, já bych potřeboval zjistit, jak se dá změnit voda ve víno, jestli byste byla tak laskavá. Aha, tak to vám moc děkuju. Takže co jsme se dozvěděli k tomu vínu? Pokud potřebujete změnit vodu ve vínu, tak potřebujete dvě čisté skumavky, manganistan draselný, kyselinu a nějakým záhadným způsobem to zamícháte a získáte víno. Tak prosím, pojďme si panu vinou, jahodová červen, jahodová, výborně, no. Bude to stačit toto množství? Ano, stačí toto množství. Ne, jenom do toho, tak dobře, to. No, nevadí, dobře. Si nebudeme všichni. Ano, ano. Takže nalijeme trošku vody. No. Ano, nalijeme si trošku. A už nalijeme si trošku červeného vína. Ano, ano, výborně, takže to byl krásný, nenápadný, logický pokus. Ano, vidíte, takže je možné proměnit. Je možné vyrobit ve víno. Dobře. Já, promiňte, ale hero, že jsem já. On je Herodes. Ale ne, vlastně my oba jsme Herodové. Herodi. Herodesové. Herodesovové. Herodesovové jsme vlastně my dva. No. Ano. Vy, když se projdete po jakékoliv hladině, tak se... Co? Já se budu topit. Vy se budete topit. Přesně. Zkuste to. Já budu tak vlastně... Ano, já vás Takže teď v tuto chvíli, jak kdybych já tu hladinu prostě přejdu a neměl bych se namočit. No, vy byste se v podstatě neměl namočit. Neměl, ale já vám... A opravdu já cítím, že... Cítím, dámy a pánové, že opravdu žádné vlhko, moje nohy jsou úplně suché. No, v tom, co tam hrajeme, my je člověk, který nám pokazí všecko, naši show. No, to je pravda vlastně. Takže my ho nemáme rádi, ani on, ani já. Hmm. Takže, kdo nemá víru, ten se utopí, nebo se nám prostě ponoří, víte? Podívejte, já jsem tady měl rumunské rudé, růžové. Ano. Ročník 5 let po Kristu, výborně. No tak nebude lepší než my dva, jako, no tak, když se mluvíme o té postavě, že jo? No tak my budeme... Nejlepší. Nejlepší, ano. A pak hned za náma bude Ježíš. My budeme nejlepší, každopádně o tom, jako vůbec se nebudeme... To už je pozdravá zkouška, jo, jakože... Já jsem Mohamedovi pohnul horou a dostal jsem od něj letající koberec, takže já poletím, ano? Ano. Tak práci západne. Ano, vám taky. Naschle. Čest práci. A ještě bych měl dotaz číslo 2, jestli tam máte nějaké množení chleba. Množení chleba, ano. Tak já tady mám úryvek z Bible o množení toho chleba, ale teda jinak žádný jakoby nějaký vzorec, no to teda tady žádný není. Tady je napsáno, že vlastně ten chleba rozdělil Ježíš a ty kousky stačilo až pro 5000 lidí. A tam se nepíše, jaký to byl chleba, jestli to byl kmínovej nebo třeba celozrnej. Ne, bohužel to se tady nepíše. Já mám jenom strach, aby to jako z toho nevyšla veka třeba. To tady určitě takhle nic není, ale jelikož před těmi 3000 lety, když žil Ježíš, tady byla jenom k dostání pšenice, tak si myslím, že to bude normální. Že to bude pšeničnej. Jasně, jasně, takže nějaká Šumava třeba, nebo něco takového jako běžného. Tak já vám moc pěkně děkuju, mějte se pěkně, děkuji vám. Já vám taky děkuji. Naschle. Naslyšenou.